Je slunný podzimní den, pro obyvatele lomu stejný jako mnoho jiných. Candáti vyhlížejí, kteří z okounů budou tou pravou dnešní porcí. Hej na oblíbené potravy přepočítávají i štiky. Raci jen opatrně opouštějí svoje úkryty, aby sami nespestřili jídelníček jiným. Není divu, právě oni by mohli pomoci kaprům dotvořit tukovou zásobu tolik nutnou pro přezimování. Rozmanité druhy rostlin nastavují svoji tvář, aby zachytili poslední sluneční paprsky. Pod hladinou panuje klidná, spokojená atmosféra. Poté však ještě před pár desítkami let nebylo ani potuchy. Bez kamenolomů si lze severní část Českomoravské Vysočiny už jen stěží představit. Krajinu železných hor na Skutečsku změnili k nepoznání. Skalnaté vrcholy byly odtěženy do hlubokých jam a propadlá místa zaplnily haldy hlíny. Ve většině lomů hluk kameníků však ustal už dávno. Voda a bujný porost jsou teď těmi nástroji přírody, kterými se snaží jizvy v terénu zhojit. Tímto způsobem vznikly už na mnoha místech romantické a zcela jedinečné scenérie. K jedním z nich patří i kamenolom Leštinka. Voda ho naplnila málem až po samý okraj a vytvořila tím podmínky pro vznik nové vodní říše. Bez kamenického průmyslu by však tady uprostřed tvrdé skály voda nikdy nebyla. Kdo na Skutečsku otevřel první žulový lom, už dnes přesně známo není. Mezi prvními kameníky, kteří začali v roce 1850 žulu dobývat, byli Jan Baťa ze Skutče nebo František Holec z Prosetína. Kámen zpočátku získávali pouze z povrchových pahrbků, do té doby jen překážejících při obdělávání polí. Pod nimi byla odhalena bohatá ložiska tvrdé žuly. Velkého množství právě takového kamene bylo zapotřebí v roce 1867 pro stavbu železničních tratí. Díky tomu tady započal prudký rozvoj kamenického průmyslu. Počátek rybí populace v opuštěném lomu nebyl tak zcela bez problémů. Pozvolna se zatápějící jámu osídlilo před rybami mnoho menších živočichů. Útočiště tady našli pulci, larvy hmyzu, jepice a mnoho jiných.
Možnosti dobrých výdělků přilákaly do lomů i kameníky z Itálie. Našim dělníkům předali zkušenosti při opracování a lámání kamene a skutečská žula se brzy stala nepostradatelným stavebním materiálem. Lomů rychle přibývalo a kamenickému řemeslu se vyučila spousta obyvatel zdejšího kraje. První ryby byly do lomu vysazeny až po roce 1982. Majetek opuštěného kamenolomu byl toho roku převeden na svazarmovské potápěče s Chrudimi. V jámě, tehdy jen 3 metry hluboké, chtěli vytvořit novou výcvikovou lokalitu. Vysazené ryby rozličných, většinou plevelných druhů se jim dařilo získávat z výlovů okolních rybníků. Některé, jako karase nebo hrousky, však dnes už v lomu nenajdeme. V roce 1891 zahájili v pronajatých lomech podnikatelé z Vídně výrobu žulové dlažby. Kostky o hraně 18 cm, dodávané zpočátku jen pro Vídeň, chtělo mít brzy na náměstí snad každé město v monarchii. Díky kvalitní tvrdé žule, odolné vůči povětrnostním vlivům a snadné dopravě po železnici, započal zlatý věk kostkařů. Kolem roku 1983 bylo do lomu vypuštěno několik štik. Dravé ryby bohužel za krátký čas vyžraly celou rybí osádku a zůstaly v lomu sami. Hladovým štěkám po čase nezbylo nic jiného, než se požírat navzájem. Po nelítostném souboji o přežití zůstala v lomu štika pouze jedna jediná. Potápění tehdy ještě v hluboké jámě lomu nebylo vůbec snadné. Náročný byl už sestup s těžkou technikou na úroveň hladiny. Ani dlouhé žebříky neodradili partu potápěčů od dobrodružných výprav do tehdy tak málo prozkoumaného prostředí. Na dno lomu se sluneční paprsky dostávají jen stěží. Tady už mnoho života není. Dno je pod vládou plísní, bakterií a dalších rozkladných organismů. Časem rozloží vše, co ostatní živočichové nespotřebují. V tajemném šeru jakoby se zastavil čas. Naštípané kameny čekají na další zpracování marně. Dávno opuštěnou výrobu ještě mnohé připomíná.
Tak vypadala krajina kolem lomu Leštinka při jeho zakládání v roce 1926. Firma pod názvem Žulolom družstvo tehdy zaměstnávala 14 kameníků. Výdělek z kamenické výroby byl tak velký, že na svých pozemcích otvírala lomy i celá řada zemědělců. Z 5 lomů na Skutečsku před první světovou válkou vzrostl jejich počet do roku 1931 na více než 50. Mezi Skutčí, Hlinskem a Nasavrky v nich při výrobě zejména kostek a štěrku našlo práci na 4500 dělníků. S vysazováním ryb bylo nutné začít opět od začátku. Jen pokusně bylo vysazeno několik kaprů. Nevědělo se, zda také neskončí jako potrava hladové štiky. Z prvního nezdaru bylo jasné, že dokud nebude v lomu dostatek bílých ryb, kterými se štika může živit, přežití dalších druhů je velice nejisté. Kostky byly zpočátku vyráběny přímo v jámě lomu. Kameníci je ze žulových kvádrů, často v kleče na zemi, štípali pomocí šlédrů, palic a přetloukaček až do konečného tvaru. Byla to tvrdá, těžká práce pod širým nebem. Náhoda dopomohla i vysazení raků. Jen kousek od lomu protéká říčka Žejbro. Čistá voda v ní bývala raků plná. Extrémně teplé léto však připravilo řeku o vodu a desítky raků zůstaly téměř na suchu. Zatopené lomy naštěstí poskytly přeneseným rakům prostor pro přežití. Raci tady zdomácněli a setkání s nimi není žádnou vzácností. Nakrájená ryba je pro ně opravdovou pochoutkou. Jejich plachost jsme dlouho přičítali jen nemotorným pohybům. V případě ohrožení nám však předvedli i své umění plavecké. Mnohem snadnější a přístupnější bylo objevování života v lomu jen tak na nádech. Způsob s použitím masky, šnorchlu a ploutví zůstal oblíbený dodnes. Těsně pod hladinou jsou podmínky pro většinu ryb i rostlin nejvýhodnější. Kapři, štiky, hejna cejnů, plotice i raci, ti všichni žijí převážně v hloubce do 3 metrů.
Za slunečními paprsky se lekníny táhnou až nad hladinu. Pod nimi v ohřáté vodě hledají úkryty mnohé z druhů ryb. Rozvíjející se kamenoprůmysl na Skutečsku tvrdě postihla světová hospodářská krize 30. let. Omezování výroby, snižování platů a propouštění se nevyhnulo většině kameníků. Ani výroba kostek jen na sklad nakonec nepomohla odvrátit uzavření téměř všech lomů. Do roku 1985 hladina v lomu stoupala až do výšky 10 metrů. Potápěčům na nádech už značně zkracovala čas pobytu u dna. Průzkum v hloubce měl tehdy usnadnit Kesson. K jeho výrobě použil potápěč, konstruktér a výrobce v jedné osobě, Michal Hrdlička, vyřazenou násypku na obilí. Těžký Kesson nebylo jednoduché do jámy dopravit. Zamrzlá hladina měla přípravu pro ponoření usnadnit. Led ale nakonec zatížení neudržel a těžký Kesson se zřítil na dno. Radost z překonání náročného transportu vystřídala beznaději. Vyzvednout poškozený Kesson s touhle výbavou bylo naprosto nemožné. Pod ledem bývá voda v lomu nejčistší. Viditelnost často dosahuje víc než 15 metrů. Sledovat je teď snadnější i jindy velice plaché kapry. Musí šetřit své zásoby a tak pohyby omezují jen na minimum. V ledové vodě je dýchací technika mnohem náchylnější k selhání nebo zamrzání. Vynoření je možné jen do předem připravených otvorů. Bez lana a jištění nad ledovým stropem je sestup velice riskantní. Odměnou jsou však scenérie nad ledem nevídané. Tvrdým oříškem byla i přeměna opuštěných lomařských objektů. Původní zařízení, postupně odvážené do sběrných surovin, poskytovalo finanční prostředky pro další činnosti klubu. S ohromným nadšením a vypětím všech sil byly kamenické provozy postupně vyklizeny a upraveny na potápěči vysněné prostory klubové. Na V3S-ku svého velkého pomocníka i počátky činnosti klubu vzpomínají zakládající členové dodnes.
Ve vodě, ještě znečištěné potajícím ledu, začíná pro mnohé druhy ryb období tření. Velká štika, která by malého samečka během roku zcela jistě vyhnala, možná i sežrala, teď jeho přítomnost vyhledává. Bez jeho pomoci by nová generace štik nevznikla. Vajíčka, nalepená všude kolem, jsou silným lákadlem pro většinu ryb. Podaří se malým štičkám přežít? To je zatím nejisté. Na jaře roku 1986 bylo konečně možné vyzvednout a opravit poškozený keson. Ten byl nakonec úspěšně usazen na plánované místo. Potápěčům umožňuje upřesnit plán ponoru, sdělit si problémy nebo jen první zážitky. Vzduch uvnitř musí být pravidelně vyměňován. Pronikají do něj bahenní plyny a pak je pro potápěče nedýchatelný. Jen kousek od kesonu lze najít dodnes dobře čitelné značky. K čemu sloužili, ví ze současných návštěvníků už jen málo kdo. Pomocí nich potápěči určovali rychlost zatápění jámy. Martin Holovský z nich tehdy vypočetl, že maximální hloubky 26 metrů voda dosáhne za 20 let. Jeho výpočet byl naprosto přesný. Během druhé světové války došlo opět k uzavření většiny lomů. Kameníci byli posíláni do továren nebo na nucené práce. Tragický osud postihl v roce 1942 kamenickou obec Ležáky. Gestapo tady odhalilo tajnou síť odboje, která ve strojovně lomu ukrývala vysílačku spojenců. Odplata byla krutá. Kromě dvou dětí popravili všechny nic netušící obyvatele a celou obec vypálili. Aby se na zrůdný čin nacistů nezapomnělo, žulové pomníky na místech vypálených domů nevinné oběti připomínají. Obyvatele pod hladinou lomu lze sledovat i uprostřed noci. Tak jako většina živočichů, také ryby v noci spí. I oni musí načerpat síly do dalšího dne. Hlasité výdechy potápěčů a světla baterek je bohužel v klidu nenechají. Ze spánku probouzejí i štiku. Před tou se musí mít na pozoru většina ryb.
Štika však už teď o potravu zájem nemá, soustředí se jen na obranu. Rachot bublin vyrušil i kapra. Po průzkumné plavbě se vrací na své místo a pokračuje ve spokojeném spánku. Po osvobození v roce 1945 se do svých kolejí pomalu navracel i život na Skutečsku. Lomy, aby pomohly při obnově válkou poničené země, byly znovu otevírány. Pod dohledem vojska v nich bylo možné i bezpečně likvidovat zbylou poválečnou munici. Bohužel majitelé z nově otevřených lomů dlouho užitek neměli. V roce 1948 byly lomy znárodněny a sloučeny pod národní správu. Voda tady nebývala vždy tak čistá, jak ji známe nyní. Viditelnost často dosahovala jen pár centimetrů. Čistotu měla zlepšit slávička mnohotvárná. V roce 1985 jich byl do lomu pokusně vysypán jeden pětilitrový kanistr. Slávičky se v lomu uchytily a po letech vytvořily mocné kolonie. Dnes je již jisté, že jejich filtrační schopnosti jsou jedním z hlavních pomocníků při udržování kvality zdejší vody. Zvedat těžké bloky uměli kameníci už dávno. Přestěhovat ale tenhle několika tunový kolos bylo na tehdejší dobu opravdu nevídané. V Prosetíně připomíná památku válečných hrdinů dodnes. V roce 1994 zbývalo vodě k úplnému zatopení lomu už jen několik metrů. Čistá voda, hejna ryb a jedinečný keson proslavili lom mezi potápěči po celé republice. Okouny lze potkat snad ve všech partiích lomu. Jsou tady nejběžnějšími dravci. Požírají vajíčka a malé plůdky ryb a brání tak rozmnožení potravy dravých druhů. Kvůli jejich jídelníčku je nemají rádi ani rybáři. Platívalo dokonce, že ulovený okoun se už nesmí vrátit do vody. Bohužel dnes, možná i díky tomu, se na mnoha lokalitách nevyskytuje vůbec. Za to tady žije tak silná populace, že je nutné její počet citlivě regulovat i dnes. Úplné vymizení okouna říčního z leštinky tedy snad nehrozí. V 50. letech bylo v Žulolomu družstvo dnešní Leštince vylámáno již několik pater.
Zavedení nářadí na stlačený vzduch dobývání žuly výrazně usnadnilo. Také trhací práce se již hojně využívaly nejen při odlamování, ale i při dalším dělení jednotlivých bloků. O zásadní obrat při zarybňování lomu se v roce 1996 postaral Luboš Boržík. Aby štikám nepředložil snadnou potravu, nakoupil celé hejno velkých kaprů. Někteří z nich byli v sádkách po léta využíváni k rozmnožování. Do lomu je Luboš přestěhoval se slovy: tady si, kluci, užijete klidný důchod. Postupem času se od výroby přímo v jámělomu upustilo. Veškerý kámen byl pomocí jeřábů a lanovek dopravován k dalšímu zpracování do provozu nad lomy. Informace o velkých rybách v lomu se rychle rozšířila nejen mezi potápěči, ale bohužel i mezi pytláky. Kvůli ochraně ryb bylo do vody poraženo několik stromů. Ryby nabídnuté úkryty ochotně přijali za své a zdržují se v nich téměř po celý rok. V jednoduchých přístřežcích nad lomy, takzvaných plátkárnách, lámání kamene pokračovalo. Tady, díky znalosti štěpení neboli běhu kamene, ho kameníci dělili na bloky nazývané sedmi. Ty už sloužily k výrobě finálních výrobků. Technologie zpracování, včetně tvrdé dřiny, zůstaly kameníkům od doby našich předků podnes. Lomu nebýval pro hejna ryb dostatek přirozené potravy. Pravidelné přikrmování bylo tedy nutností. Obilí vždy bylo, je a bude pro ryby oblíbenou pochoutkou. Po úspěšném vysazení velkých kaprů Luboš v nákupech ryb pokračoval. I přes nesouhlas několika členů klubu vypustil na leštince hejno do oranžova zbarvených koi kaprů. Uměle vypěstovaný druh, původně určený pro okrasné rybníčky, od té doby zdobí i prostory zdejší. Výrobu kostek významně usnadnilo zavedení štípacích strojů.
Zručný dělník dokázal ručně za 8 hodin naporcovat 200 až 300 kusů kostek. Na motorem poháněné štípačce nebyl problém jich za stejný čas nasekat i několik tisíc. Rozsvícené světlo pod vodou nám pomůže sledovat potravu pro ryby přirozenou. Na první pohled jen kalná voda při podrobnějším zkoumání prozradí pohybující se drobonké živočichy. Perloočky, buchanky a mnoho dalších jsou nedílnou součástí zooplanktonu. Velké perloočky se také aktivně starají o čistotu zdejší vody. Před rybami se ve dne snaží schovat v hloubce. Teprve na noc stoupají do živin bohatší vody pod hladinou. Odstraněno bylo i pracné tlačení vozíků. Úzkokolejné lokomotivy namáhavou dřinu nahradily. Koleje, položené až k železničním vlečkám, lomy propojily s celou Evropou. Kojkapři v lomu zdomácněli rychle. Jen zářivá barva je pro ně v lomu nevyhovující. Není proto divu, že se jí postupně zbavují. Kovárny byly důležitou součástí všech lomů. Bez kvalitně naostřených nástrojů se s tvrdou žulou utkat nešlo. Opotřebení špičáků a klínů bylo tak vysoké, že zhruba každých 20 kameníků zaměstnalo jednoho kováře. Nezmaři jsou dalšími obyvateli lomů živícími se zooplanktonem. Trpělivě čekají na přiblížení potravy. Pomocí žahavých chapadel ji pak omráčí a sežerou. Medúzky sladkovodní jsou jejich blízkým příbuzným. Pozorovat je v této podobě při rozmnožování je tady velice vzácné. V roce 2004 vypouští Luboš do lomu 3 darované jesetery malé. Tak uci, to je ona ta voda. Musela to někomu. Tak pojď. A musím rychle, aby byli u sebe. A
aby se žádný z nich nestratil, aby mohli bojovat proti štice. No, on ta štika je asi hned... A máš kámoši tam. Na druhou stranu. Tam běž. Ryby vysazuje však s velkými obavami. Jejich osud v neznámém prostředí vedle dravých ryb je velice nejistý. Pod hladinou už loví kromě štik i dva candáti a sumec. Candáti jsou jedni z mála, kteří v lomu žijí v hloubkách kolem 13 metrů. Jsou to odvážné ryby. Svoje stanoviště opouštějí jen nerady. Pro novou generaci staví hnízda v mělké vodě i ony. Své mladé si dokáží dokonale uhlídat. Úplným opakem je sumec. Hned po vysazení zalezl do složitého labyrintu skalních dutin. Zahlédnout ho byť jen na okamžik je velkou vzácností. V dalších letech komunismu těžba kamene i výroba kostek pokračovala. Nezastavila se ani modernizace výroby. Postupně ale začal zájem o kamenné výrobky upadat. Odbytové potíže a později výroba jen na sklad vedly opět k postupnému uzavření většiny lomů. Někdy po roce 1980 se zastavila výroba i tady na Leštince. Členité dno zřejmě pomohlo přežít alespoň jednomu z jeseterů. Úkryt opouští jen kvůli hledání potravy. Ze sedimentu na samém dně ji dokáže mistrně přefiltrovat. V červnu roku 2008 se přehnalo přes zdejší oblast ničivé tornádo. Tragické následky v podobě úplně zničených lesů naštěstí Leštinku minuly. Přesto část stromů nápor nevydržela a několik jich padlo i pod hladinu. Mohutnou korunu brzy osídlila hejna ryb. V rozsáhlém větvoví mohou štiky v bezpečí odpočívat i číhat na kořist. Pod větvemi hledal úkryt i další ze sumců. Jeho život už visel na vlásku, byl totiž hlavní cenou v tombole rybářského plesu. Kvůli jeho zbarvení si však žádný rybář netroufl na něj vztáhnout ruku. Několik týdnů po vypuštění bohužel zmizel ve skalních dutinách i on.
Po roce 1989 byly lomy často v žalostném stavu vráceny původním majitelům. Výroba pokračuje už jen v hrstce z nich. Technologie zůstala zachována, jen mechanizace 21. století těžkou ruční práci usnadnila. Aby se původní výroba připomněla i na Leštince, byla pod vodu umístěna kamenická expozice. Ve 13 metrech pod hladinou je možné si prohlédnout mnohé z bývalého zařízení. Potápění pod ledem je tady už vzácné. Bubliny potápěčů totiž neustále míchají studené spodní vrstvy s tou horní u hladiny. Teplota u dna se tím zvyšuje o více než 10 stupňů. Všechny vodní plochy v okolí jsou již dávno pokryté ledem, jen na Leštince hluboká vrstva ohřáté vody brání zamrznutí hladiny až do nejtuších mrazů. Po letech se jeseteři odvážili opustit své úkryty. Teď už snad vyrostly natolik, že ostrým čelistem dravých ryb nepodlehnou. Chránit se museli hlavně před nejstarší rybou lomu. Její pokřivené čelisti a vypadané zuby jí už ale neumožňují ulovit dostatek potravy. Je už jen otázkou času, kdy chřadnoucí štice osud na Leštince odzvoní. Jen málo lomů mělo po skončení těžby takové štěstí jako Leštinka. Mnohé z nich končí opuštěné nebo zapomenuté. Kdysi slavné provozy už odolávat zubu času sami nedokáží. Čas je neodvratně mění v chátrající ruiny. Většina je také zatopená vodou, ale pod hladinou je zdobí úplně jiná scenérie. Thank you.
Leštinku snad už takový osud nepotká. Potápěčům se tady podařilo vytvořit zcela jedinečné prostředí. Prostředí tak živé, že by ho ani sama mocná příroda za tak krátký čas stvořit nedokázala. Na výsledek jsou chrudimští potápěči patřičně pyšní a není divu, že i na oslavu Nového roku si připíjejí v samotném srdci lomu. To se rozumí samo sebou, že na jeho dně.